Tak dnes si ukážeme, jak vybrat perfektní odstín make-upu a jak ho dobře nanášet. Máme perfektně vyčištěnou a ošetřenou pleť a začneme primerem. Primer nám pleť lépe připraví a zajistí nám delší trvanlivost následně naneseného make-upu. A teď důležitá věc, správný odstín make-upu. Důležité pro nás je, aby nám barva make-upu korespondovala s barvou krku a dekoltu. Takže místo, kde my budeme zkoušet make-up, je zde na čelistní kosti. Po rozpracování takto naneseného vzorku můžete vidět, který ze spletí splývá, který je tím pádem ten správný. Takže to je naše volba. A nyní přecházíme k nanášení make-upu. Nanášet můžeme prstem i štětcem. Žádná z těchto variant není špatná. Ukážeme si obě dvě. Začneme nanášením prstem. Vždy začínáme od středu obličeje, to je důležité. Šetříme s make-upem, nedáváme velké vrstvy. A krátkými tahy roztíráme směrem ven. Dávejte si pozor na dobré rozetření na čelistní kosti, aby nám zde nevznikaly mapy. Tím, že máme dobře zvolený odstín make-upu, se vyhneme tomu, že musíme make-up aplikovat i na krk. Tak druhou polovinu obličeje budeme aplikovat štětcem. Štětcem nabíráme vždy malé množství make-upu a opět aplikujeme od středu obličeje směrem ven krouživými pohyby. Make-up dobře zapracujte, aby se dostal do pleti a do pórů a nezůstal jenom na povrchu. Tak a dobrý základ je hotový. Je to celku jednoduché.